večer. Tak já jsem svou příležitost dostal v nedělních vlce poezie z básní Vítězslava Nezvala Soudruhu, ty ať si kdekoliv. Pozvali mě do studia, z fundusu jsem vyfasoval takový tmavý, lesklý tesilový šaty o dvě čísla menší, takže jsem takhle tom stál, zavedli mě do maskérny, tam mě udělali takový červený tvářičky, načesali mi patku takhle, že jsem vypadal jak Feďa Morozov. Červená znělka. Vítězslav Nezval, soudruhu, ty ať si kdekoliv. Soudruhu, ty ať si kdekoliv, já tě znám. Já tě moc dobře znám. Stop! Pane Krampol, takhle ne, takhle by to nešlo, to musí vzít do dílny někdo úplně jiný. Z televize musí zaznívat pravda, víte? Zkuste tu druhou báseň. Jaroslav Kohák, můj soustruh. Zmizela už veškerá otrava, chci ze svých vykřiknout i plic, protože děsně, ale skutečně děsně, líbí se mi třetí soustruh odprava. A kdo je víc? Jsem příslušníkem pracující inteligence a vím, že pionýři mě vezmou zpět, až si tu pětku opravím. Továrna na mě zamává komínem a já jim všem povím, jaké to děsně úžasné jest, když se zapojil do budování venkova a měst a také Prahy, a budu se hrozně těšiti, až zase skončí prázdniny. Režisér mě nadšeně objal a řekl, ano, výborně, to je ono. Jiří, tudy vede cesta. Měl jsem velikou radost toho, že mě pan režisér pochválil, ale bohužel jenom do té chvíle, než jsem uslyšel recitovat Ludmilu Pelikánovou. V tu chvíli jsem si uvědomil, že mám do Ludmilky ještě hodně daleko. Myslíš na chrabré krasnoarmějce? Celá ta léta myslíš na ně? Veselé jako kvítek na ťubetějce. Patříte spolu k jedné straně. Ty půjdeš navždy s nimi odhodlaně, aby se s dějinami nevláčel za cizím vozem hlavou dolů. Aby si vždy svůj chleba namáčel uprostřed svých u společného stolu. Patříte spolu navždy k jedné straně. Ta jistota je mocnější než zbraně. Ty víš to. Ty to víš. Ty vděčně myslíš na ně.